ona už má skoro nakrmené, takže toto ale nedovolím si na ně šáhnout, na ty mláďata, protože ona by po mně vyjela. Je, ona mu to vezne, tomu terčkovi, a jde na ty mláďata. Teďka jí volá na hnízdo. Víš, to je teďka jí volá na hnízdo, aby se vrátili ty mláďata. A oni jsou nakrmené, už na ňu kašlou. Zase budou poslouchat, až budou mě hlad. A ještě si vzalo, ale už to není ono, už jsou nakrmené.